ta technika. To docení za tím zní. Provedení celkem obstojné, ale trochu moc krve na můj vkus. Já si neděkuji, jsem ráda, jsem učinila svět pro lidi zase bezpečnější. Neříkám, že tvoje metody jsou vyloženě špatné. Jde o to, že plýtváš časem a energií. Měla bys prostě zaútočit a jít dál. Zaútočit. Lida. No skvělý. Já nic a vám to hned chcete. Co je to? Netuším. Ale je problém. Ano, já... Myslel jsem si, že to byl jenom obyčejný upír, ale nevypadá to tak. Kvůli tomu? Ano. Radši se podívám do knih.